Po obsazení Československa nacistickým Německem jsme byli odkázáni sami na sebe a náš odboj. Československá armáda byla totiž rozpuštěna. S tím se ale nechtěli smířit čeští vlastenci a tak začala vznikat myšlenka na operaci s názvem Anthropoid. Pro tuto akci byli vybráni dva nejlepší výsadkáři, Josef Gabčík a Jan Kubiš. Stejně jako my, rotmistři. A v našem věku. Na výcvik měli velmi krátkou dobu a přitom to byl úkol, který znamenal téměř jistou smrt. Osud tomu chtěl, aby se sešli dva nejlepší přátelé a své kamarádství stvrdili hrdinským činem a spečetili vlastní krví. Nebyli na to však sami, jen díky zapojení odboje a obětavosti československého národa mohli pomýšlet na úspěch. 27. května 1942 bez váhání a bez milosti provedli plánovaný útok, který byl i přes mnohé komplikace nakonec úspěšný. Tito hrdinové svedli svůj poslední boj právě zde, v chrámu svatého Cyrila a Metoděje, kde také zaplatili cenu nejvyšší.